Dobrý večer nebo podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem po nějakém čase je opět pan docent Martin Konvička a já ho tímto vítám. Pane docente, vítejte u nás na Svobodném rádiu. Dobrý večer posluchačům. Chci se zeptat, jestli se dobře slyšíme. Slyšíme se velmi dobře. A jak vy mě slyšíte? Taky to jde, takže tak, můžeme jít do toho. Podíváme se nejdřív na ty horké události u nás, pak se podíváme trošičku po světě, co říkáte. No jak je líbo, já myslím, že to nějak vyplyne. Tak v první řadě, co říkáte na, víte, já tomu říkám šaškárna kolem sochy maršála Koněva. Já se totiž domnívám, že jestliže někomu měl vadit maršál nebo socha maršála Koněva, tak se to mělo řešit před 30 lety, a ne teď. Jenomže před 30 lety, podle mého názoru, tady nebyly, a vůbec ve světě a v Evropě, nebyly tak výrazně protiruské nálady jako teď. A já se domnívám, že pan starosta Prahy 6, Ondřej Kolář, známý svým protiruským postojem, jenom využívá situace na vlastní zviditelnění se a tak celé to považuji jako za zástupný problém a za chvilku řeknu proč. Teď bych se vás zeptal, jak to vidíte, to, co se děje s tou sochou a vůbec kolem toho za šarády, jak to vidíte vy, pane docente? No vy mi tak trošku berete slova z úst, jak se říká, ale tak zkusme to trošičku neotřele. Především máte naprostou pravdu v tom, že sochy, když už se bourají, já myslím, že bourat sochy není obvykle dobré, ale když si vzpomeneme na všechny ty Leniny, které jsme tady před 30 lety měli, tak fajn, je dobře, že šli dolů a někam do skladišť, ale podstatné je, že sochy je zvykem, když už bourat, tak krátce po vítězném státním převratu. Ano. To je třeba si pamatovat. Takhle se prostě zboural Radecký, že jo, v roce 1918 a takhle se bourali ti Leninové a Gottwaldové a jak se všichni ti frajeři jmenovali po roce 89. A všimněte si, že tehdy padlo hodně soch a na Lenina, teda na Koněva si nikdo ani nevzpomněl a najednou jsou tady všichni ti hrdinové a já jim odpovídám jednoduše. V tom případě, ať označí Václava Havla za Kremroli a ruského trola, že jo, protože nezboural Koněva. Ano. Že buď jsou oni teda víc Havlové než Václav Havel, což o čemž máme dost důvodu silně pochybovat, protože teď, milí posluchači, ať máme Havla rádi nebo nemáme rádi, to je úplně jedno, ale byl to aspoň, řekněme, autentický chlap, který něco riskoval, něco do něčeho šel natvrdo, nějakým způsobem si zatím musel stát a je úplně jedno, jestli ho máme rádi nebo ne, ale prostě byla to opravdu historická, když už ne osobnost, tak postava. Kdežto tenhle ten Kolář a spol, to samozřejmě nejsou postavy historické, ale postavičky hysterické, pardon, ostravskou výslovnost možná. To, co ten blbeček předvádí, a doufám, že se to k němu donese, je prostě hysterie hodná nějakého malého usmrkaného kluka. Já nevím, jestli posluchači jsou si vědomi toho, že jsou tomu přesně 2 roky, nebo pouhé 2 roky, co někdo Koněva pomaloval a tehdy Kolář se té sochy, ten samý Kolář, prosím vás pěkně, ten samý starosta v té samé funkci starosty, to odsoudil a té sochy se zastával, že je to prostě špatné a že bourat tyhle, že tohle se prostě nedělá a když už tam ta socha stojí, tak ať tam stojí. Takže první věc, je to naprosto hysterická, směšná idiocie. Druhá věc, a naprosto vážná, Koněv byl samozřejmě sovětský maršál, vysoký důstojník, a jako takový, pochopitelně, jako každý z nás, jak si učinil věci špatné a dobré za svůj život. Určitě nemilá skvrna bylo potlačení maďarského povstání, ale určitě milý nebo prostě veliké bylo jeho nasazení za té druhé světové války, za těch všech ofenziv. A tady si prosím vás uvědomme, že on velel frontu, který osvobodil Osvětim, a on velel frontu, který osvobodil náš Terezín. Ne, že by to byl až takový osvoboditel, ale prostě byly ty objekty nebo tábory zkrátka ve směru jeho ofenziv. A účastnil se útoku na Berlín, že ano.
šel prostě z toho hlubokého Ruska, došli až do Berlína jeho vojáci a pak do Prahy. A takže ať si myslíme, co chceme o něm a o polistopadovém vývoji a tak dál, tak to byl významný spojenecký vojevůdce tehdy a bourat jeho sochu je prostě stejná prasárna, jako bourat sochu, já nevím, Churchillovi nebo Pattonovi nebo komukoliv jinému z té doby, kdo stál na téhle z té straně. Takže opravdu to ti dnešní rusofobové, nebo já nevím, jak to už nazvat, rusohysterici, opravdu to myslí vážně? Opravdu by tedy jako chtěli, aby pořád stál Osvětim, pořád stál Terezín, že jo? A oni by už nestáli, protože ta práce by už byla dokonána dávno, že oni by asi zrušili nacisti, ale opravdu je tohle touhou těch pitomců, kteří poskakují kolem toho koláře, no nevím, jako co, jak to ti lidi myslí. Třetí věc, ten vztah k Rusku, potažmo Sovětskému svazu. Já jsem se roku 89 maličkým podílem na těch událostech účastnil, že jo, je to o mě ostatně známo. A takže velice dobře vím, jaké byly, řekněme, nálady těch takzvaných stavkujících studentů nebo těch lidí z těch občanských for, prosím vás pěkně, v provinciích typu Olomouc. Ty nálady byly všechny možné, ale rozhodně nebyly protiruské. Teď myslím proti ruské, jako proti ruskému národu, ruskému lidu, ruskému umění, ruské historii a podobně. Možná si teď nějací mladí, netušíci, jak to bylo, kroutí hlavou a říkají, ten Konvička je kremlobot nebo tak, ale prosím vás pěkně, když u nás byl rok 89, tak v Sovětském svazu už nějakých 5 let probíhala pěrestroj. A z toho Ruska, počínaje rokem 84, chodili do Československa spíše liberální myšlenky a nápady a názory, než nějaké starostalinistické. V těch různých debatách, tehdy už se ku podivu debatovalo na vysokých školách a v SSM, že jo, a ona to byla celá urvinkárna, ale ty věci existovaly a nějak to kolem vás bylo, že jo, tak dokonce my jsme s oblibou toho bolševika mlátili Rusem, jo, když to tak řeknu, protože bolševik nám prostě vykládal nějaké věci a my jsme mu řekli, no jo, ale tady prostě v časopise, teď už ani nevím, jak se jmenoval, pak ho zakázali, vycházel u nás takový časopis Výběr sovětského tisku, myslím, že se dokonce jmenoval fakt Výběr a to se nedalo číst samozřejmě až do toho roku 85-6, pak se to najednou číst dalo, protože tam byly ty pěrestrojkové články a úvahy a pak to jakéž zakázal, jo? Pak to vycházet přestalo. Takže tehdy se dali bolševiští soudruzi být příkladem ze Sovětského svazu. Bylo to samozřejmě švejkování, jo? Bylo to, my jsme věděli, že Sovětský svaz není ten vzor, že ten vzor pro nás tehdy byl Západ, jo? Ale tím Ruskem se dalo švejkovat, byly tam občas dobrá kapela, občas vyšla čtivá knížka nějakého šedozonového ruského autora, kterou prostě museli přeložit, protože nemohli říct, že nevydáme sovětského oceněného spisovatele a podobně. Takže takový byl vztah k Rusku v 80. letech. Rozhodně nikdo z těch, řekněme, mužů a žen a mladých mužů a slečen listopadu neviděl v Rusku nepřítele. Viděli jsme v nich okupanty, viděli jsme v nich komunisty, viděli jsme v nich bolševiky, lidově řečeno srali nás, ale prostě rok 89 nebyla pro Boha, nebyla revoluce nebo povstání nebo převrat proti ruský. Byl to převrat proti bolševický, proti komunistický a jestli jsme si něco tehdy přáli, tak to bylo, aby sovětská vojska vypadla a aby jsme měli s Ruskem úplně normální standardní vztahy, jako jsme si je přáli mít s Rakouskem, Německou spolkovou republikou, Maďarskem nebo co já vím, Čínou, jo? Takže prosím vás, to, co je tady teď, je nově rozšlapaný trapas, který opravdu ta generace roku 89 nechtěla. A podívejte se, kdo se na tom podílí, já jim říkám sunaři, jo? Když to jsou mladoši a mladice, kteří tehdy buď tahali kačera, jako ten kolář, nebo jak se jmenuje, nebo vůbec nebyli na světě, a nebo, a to nejčastěji, byli zalezlí někde hluboko za bukom pod dubom a čekali, jak to dopadne. Takže asi tolik, já myslím, že jsme si řekli všechno na to téma, nebo je třeba ještě něco dodat? Já bych ještě dodal,
Já totiž už jsem tady prohlásil a znovu to zopakuju a ptám se na váš názor. Já totiž tvrdím, že takovýto naprosto zbytečná záležitost, zbytečný humbuk, který já jsem přesvědčen, že z obou stran je pro zviditelnění se. Jo, jo, já už vím. Pojďme v tom hledat teda nějakou nikoli moralitu, ale politiku, řekněme. Tak, ano, ano. Tak, že ano, Topka je v totálním rozpadu. Teď si zvolili, že jo, nebo pravděpodobně to povede ta dáma, které já říkám nejkrásnější poslankyně, Adamová se mi s tím jmenuje, ona je pohledná, to je tak všechno, že jo. A tam se přesto, což je docela zábavné, že na té mrtvole té strany se bude odehrávat boj o lídrovství, no tak asi ještě nějaký potenciál mají, nebo věří, že mají, a zjevně se tady chce jako ten velký rusoběc zviditelnit ten Kolář. A já ve skutečnosti netuším, od koho on čeká ten cukříček. Jo? Oni jsou, člověk by mohl říkat, že to dělají kvůli Washingtonu, že jo? Ale ve Washingtonu už to taky není tak jako jaksi za času protiruského bíjce Obambiho. Takže vlastně vůbec netuším, o co tady jim jde, krom teda zviditelnění. A teď ta druhá strana. Pojďme se podívat na stranu, řekněme, patriotickou. Tak já bych tady opravdu se chtěl velice silně zastat lidi, jako je Žarko Jovanovič, Raptor TV, a lidi, jako je Černohorský, teď mi vypadlo křestní jméno, ale víme, koho, tak ten klučina, co ho zatkli, že jo, za tu, při té demonstraci, protože konkrétně Žarko, on je označován za jednoho z největších proruských trolů a agentů Kremla, teda Kremlu, a prostě, že jo, to je ten, teď z něho dělají média toho nepřítele číslo jedna pomalu. Ale konkrétně Žarko je z nějaké části rodiny Srb, ze Srbska, a ti, řekněme, jižní Slované vždycky měli a budou mít k Rusku takový, řekněme, vřelejší vztah než my. Má to hluboké historické kořeny, které tady netřeba rozvádět, ale jo, rozvedu to, protože je to vlastně moje parketa. Uvědomme si, že ruská moc je v 19. a 18. století opakovaně zachránila před totální islamizací tyhle ty národy. Plus je tam společné náboženství. Takže oni jsou jim vděční nejen za ten rok 45, jo, ale prostě za mnohem, je to mnohem déle dobější a je to opravdu citové u nich. Takže si nemyslím, že ten Žarko to udělal pro zviditelnění. To je prostě jako, když vám znevažujou dávného rodinného přítele, jo, z jeho pohledu. A myslím, že to samé kolega Černohorský, který tam neznám jeho kořeny, nikdy jsme si nebyli nějak extra blízcí, ale pokud bych ho mohl, tak jako z toho, co o něm vím, přirovnat k něčemu, tak je to takový staročech, jo, takový opravdu starovlastenec, který zase to cítí pan slovansky, řekněme. A to prosím vás pěkně, já vím, že tady posluchači to vědí, ale případným antiposluchačům to není nic nelegitimního. Proč by prostě někdo nemohl prostě být pan Slovan? Jo, je to nemoderní, je to řekněme zastaralé, ale prostě přítel Černohorský to takhle trošku má. Takže tam bych ani neviděl, že to je zviditelnění, ale prostě je to hulváctví, to je toho Koláře a spol prostě sršelo. Na druhé straně pak jsme viděli samozřejmě, že se toho vlastenčení tam ujali známé firmy, že jo, kolegyně Wolfová a další. Takže to jsem měl na mysli. Prosím? To jsem měl na mysli, česká suverenita. Tam už bylo vidět jakési naskakování na rozjetý vlak. Ano, ano. No ale čert je vem, jo. Někteří lidi na obou stranách pomyslné barikády jsou prostě takový, jo, že prostě jsou rádi vidět a potřebují být vidět za každou cenu a mají na to tu energii. Jo. Veme si takovou věc, že ono se dobře vlastenčí, když to máte tři zastávky tramvají. Jo. Něco jiného by bylo, kdyby tam někdo přijel z Budějovic, z Ostravy a podobně. No, ale takže ano, je to takový trošku humbuk. Bohužel ale až reaktivní, ten pravý humbuk přišel z té strany těch rusobíjců, že jo. A takže
především je exhibice, hysterie na obou stranách, ale na té naší opravdu přinejmenším od lidí jako Žarko bych řekl velice legitimní a oprávněná a lidsky pochopitelná. Jo? Což samozřejmě u toho Koláře, já si nedovedu představit, co lidsky pochopitelného by na tom mohlo být. Jo? Co jiného než to, že ten člověk je kokot s prominutím, ho může k takovým věcem vést, protože nevydělá na tom, cukříček mu nikdo nedá, americká ambasáda ho nepochválí, voliči, no tak jestli jsou praští voliči opravdu tak tupí, že ocení tohle z toho chování, no tak nevím, jo, ale znovu, podporou zbourání Koněva v podstatě pošlápávají odkaz Václava Havla. To ať si zapíšou za uši všichni, protože i ten Václav Havel, nebo ta, řekněme, ta garnitura těsně polistopadová, moc dobře věděli, že něco jiného je nějaký škaredý plechový Lenin a něco jiného je socha osvoboditele Prahy, maršála, významného vojevůdce. To je opravdu rozdíl. Jo? Ten, řekněme, udělejme myšlenkový experiment, kdyby druhá světová válka probíhala tak, jak probíhala, ale Rusko by prostě nebylo bolševickým režimem, ale pořád by tam vládl cár. Jo? Představme si reálně z první světové války jenom o 20 let později. No tak pravděpodobně by taky Rusko vyhrálo, že jo? Všechno by proběhlo velice stejně a nejspíš by se taky děly takové ty excesy, že jim posílali lidské vlny a znásilňovali nějaké Němky ve východním Prusku. To se prostě za válek stává. Jo? Kor za války takovéhle, jo? Kontinentální, šílené, jo? Do které zatáhnete ruského medvěda. A takže prostě je to ubohost. A co zatím může být? No tak já jsem slyšel různé názory. Asi ten nejkonspirativnější je od pana Lošťáka, brněnského opozičního politika, který v tom vidí přípravu na Majdán a v podstatě snahu vyšponovat to napětí před, řekněme, listopadovými pokusy svrhnout tady prezidenta a režim. Ano. To je podle mě až moc, jo, protože takhle náročné šachy ti pitomci kolem topky a podobně hrát nedovedou. To za prvé. Za druhé, to načasování by bylo velmi nevhodné, protože jestli teď se snaží rozvířit nějakou hysterii, tak ta hysterie prostě nevydrží 3 měsíce. Tak to v politice prostě nechodí, to je příliš brzy. A v neposlední řadě má to prostě, je tady prostě vidět, končila okurková sezóna, jo. Další věc. Prokuratura zprostila trestního stíhání Andreje Babiše. Tak, že ano. To je hrozně důležité, protože to je samozřejmě veliká porážka tady těch sil, těch milionů chvilek a tady všech těch, jak se jmenujou, kteří ale samozřejmě neútočí na Andreje Babiše. To je třeba si uvědomit. Je třeba si uvědomit, že jejich nepřítelem a jejich cílem je prezident Zeman. A takže tady je asi taková snaha prostě nějak to rozvířit a namočit v tom všechny ty ovčáčky a říkat o nich, že jsme a konvičky, že jo, a černohorské a hamply a říkat, že to jsou všechno agenti Kremlu, jo, a pak třeba zahájit nějakou represi, ale prosím vás pěkně, já jsem tady v tom úplně klidný, protože sleduju reakce lidí, koukám se, co se děje a prostě nevěřím tomu, že by tady nějaká podstatnější část populace najednou dostala nějaký antiruský virus. Jo? Tak to prostě není, tak to nebylo v roce 89, tak to snad nebylo ani v letech 68-69. I tehdy prostě lidi věděli, že ten voják, který seděl na tom nákladňáku nebo tanku, to dostal rozkazem. Jo? A že to není nějaká, já nevím, genetická porucha ruského národa jako takového. A jestli si to někdo fakt myslí, tak je prostě blbec a nemá cenu se s ním vůbec bavit a ať si tam trojčí chvíli v té Praze a ono to přejde. Víte, ono tady je další věc. Já už jsem to taky říkal, zopakuju to a zeptám se na váš názor. Podle toho, co víme od poslanců, tak by se teď někdy hned začátkem září, jakmile se rozjede poslanecká práce, tak by měl být na pořadu dne
jednání a eventuální schválení či neschválení strašlivého dokumentu u Istanbulské úmluvy. Ano, ano. A já jsem, pane docente, čekal, že jak aspoň my jako Alternativa o tom hovoříme neustále, už to říkám vlastně dneska asi po páté, ale předpokládal jsem, že i mainstream se tím bude zabývat a místo toho se tady řeší nějaká socha, která se nemůže bránit, ten člověk se nemůže bránit, nehledě na to, že ten, jak jste říkal, ten hlupák starosta, který se narodil v roce 85 nebo 4, to znamená, že začal chodit do školy, 85, začal chodit do školy až po převratu, takže ten už je v podstatě výsledkem současného školství. To takže... je sunár, no, to je prostě nic proti mladým lidem, pro boha. Ale ať se aspoň zeptají těch starších lidí, jak to bylo. Ale k té Istanbulské smlouvě, takhle. Vy jste mi o tom říkal v telefonu, přiznám se tady posluchačům, a já jsem vám odpověděl, že nejsem v té věci moc kovaný, protože jak je těch věcí spousta, tak tohle prostě nechávám na chytrých lidech a řekněme čestných lidech, kteří se tím zabývají více. Jo? A takže budu spíše tady tlumočit názory, samozřejmě, ne, že bych si je přivlastňoval, ocituju, tlumočit názory chytrých lidí, kterým věřím a které mám rád. A speciálně k té Istanbulské smlouvě si vážím názoru lidí, které lze označit za mé oblíbené jinosexuály, prostě za lidi ze vztahových a sexuálních menšin. Vy už určitě víte, kam mířím, posluchači taky. Takže jestli se někdo opravdu dobře zabývá Istanbulskou smlouvou a hodně o tom ví a hodně o tom nastudoval, tak je to kolega Chytra. Já myslím, že tady v rádiu taky byl. Měl jste s ním rozhovor, pane Kapale? Já několik a bude tady zase v pátek. Jo, já víte, taky nevím všechno, že jo. A kolega Chytra samozřejmě patří k sexuální menšině, nijak se s tím netají, ale přesto říká, že něco takového je odpornost a abych tak řekl, podraz na děti a na jejich rodiče. A druhá osoba, kterou v téhle věci si dovoluju pokládat skoro za experta, je blogerka Eva Svobodová. Asi taky víte, o kom mluvím. Posluchači oni také budou vědět, když ne, tak si ho najdete. Mimochodem není to její pravé jméno. Ale to není tak podstatné. Podstatné v tuto chvíli je, že ta Eva Svobodová tak se taky takzvaně vyzná v tady téhleté tlačenici a tady v těchto poměrech. A taky říká, že největší prasárna, která tam je, je to právo na změnu pohlaví nebo na volbu pohlaví v dětství. Že jo? A to prosím vás proto, že to je, abych tak řekl, takový trojský kůň, který se pod záminkou něčeho jako pěkného, že budeme tolerantní, budeme tohle, tak se tím otevírají prostě úplně strašné věci, protože to může v podstatě zabránit rodičům jejich děti chránit. A já to hned rozvedu. Já jsem naprosto pro to, aby si lidé vybrali svou sexuální identitu a to, s kým budou spát a kde budou spát a jak to budou dělat a kdy to budou dělat. Ale prosím vás pěkně, až v dospělosti. Až v dospělosti, protože cokoliv, co se stane na tomhletom poli, abych tak řekl, může být nevratné a může být neuvěřitelně těžké odestat. A já vám teď řeknu, prosím vás pěkně, naprosto primitivní příklad, řekněme. Jo, oni to zdůvodňují tím, že přece ty děti trpí, nebo tak nějak, když nemají tu možnost třeba si změnit pohlaví ve 13 letech. Jo? No, prosím vás pěkně, pubertu jsme měli všichni, že jo? Myslím, že všichni posluchači měli pubertu. A všichni víme, že ve 13 letech jsme měli chutě, nápady, myšlenky, fantazie, že se teď červenáme ještě, když si na to vzpomeneme. Že jo? A jenže jsme tak nějak prostě věděli, že s některými věcmi musíme počkat. Jo? Prostě to je normální, že jakmile
že jakmile mladíkovi začnou růst vousy, začne po nějakých věcech toužit, ani neví po jakých, že je to tak, ale v podstatě velice rychle zjistí, že zatím nemá nárok, že zatím prostě není zajímavý pro ty spolužačky a musí si ještě něco, abych tak řekl, zasloužit, vytrpět, když to takhle řeknu, odčekat, jo, a hold, někomu se ty jeho představy, sny a fantazie splní v 16, někomu v 19 a někomu v 29. Tak to prostě je. Myslím teď začátek sexuálního života, životní partner, sňatek, jo? Cokoliv si teď vzpomeneme. Takže najednou představa, že by se nějakou smlouvou mělo zařídit, že, některé, že na některé ty věci je nárok dřív a když ten nárok nebude těm lidem dopřán, třeba rodiči, tak jsou ti rodiče špatní a ty děti mají nárok na nějakou ústavní ochranu a já nevím, co všechno. Pro boha, vždyť to je naprosté šílenství. Jo? A prostě převeďme si to do reálného světa, že ve 13 letech začne slečna chtít chodit na diskotéky a na lesbické diskotéky, ještě aby jsme tomu jako přitvrdili. A rodičům se to nebude líbit a řeknou jí počkej do 18 a ona si začne stěžovat, že je doma tejraná a bude se kolem toho motat juvenilní justice a tyhle věci. Přitom, kdyby to nebyl, přitom je úplně normální, že 13 letým slečnám nedovoluje chodit na diskotéky, nebo není? Jako, co mám špatného v tom argumentu? Nemáte nic, já jsem měl dvě dcery, tak já to znám z vlastní zkušenosti. No. Ale tady je prostě snaha jakoby pod záminkou nějakých práv, navíc jiných práv, v podstatě poštvat ty rodiče proti dětem právně. Jo? Ono je úplně normální, že 13-leté slečny a jejich 40-letí rodiče jsou tak jakoby ve sporu nebo v zákopové válce. To tak to prostě chodí a tak to bylo od začátku světa a vždycky to tak bude. Ale jakmile se do toho začne motat nějaká třetí strana pod záminkou prostě nějakých práv, tak pro boha snad nikdo nevěříme, že to má být pro dobro těch mladých lidí. A i kdybychom tomu mohli věřit nebo chtěli věřit, tak já tady v tomhletom naprosto prostě beru za bernou minci to, co říkají, on je myslím Zdeněk nebo Zbyněk, teď nevím to, co říká kolega Chytra a další. Zdeněk, kteří o tom ví tisíckrát víc, než prostě ti dobroseři, kteří to teďkom jakoby hájí. Protože na ferovku si tím prošli. Myslím ne Istanbulskou smlouvou, ale prostě tím hledáním sebe sama, karambolama, nárazama, průšvihama, jo, prošli, přežili a ku podivu je to posílilo, jestli mi rozumíte. Já rozumím. A myslíte, že by je posílilo, kdyby ve 13 letech nějaký sociální úřad je odebral rodičům a řekl, oni tě tejrají, protože tohle a naopak, jo. Takže ta Istanbulská smlouva, nám toho je nejspíš víc, ale mně stačí, abych tak řekl, názor těchto dvou pro mě autory a naprosto vážně tady upozorňuji posluchače, že pokud takoví lidé, jako Zdeněk Chytra, jsou proti a varují před tím, tak to bude mnohem větší svinstvo, než si vůbec dovedeme představit. Tak abych se vám teda trošku pochlubil, první, kdo začal o Istanbulské smlouvě nebo úmluvě hovořit, když to tady ještě nebylo vůbec známé, ale bylo to známé už v západních alternativách, tak jsme byli míč svobodné rádio. Ano, ano. A druhá věc, já tam vidím, pane docente, ještě daleko horší záležitost. A to je vznik v rámci Istanbulské úmluvy, vznik té neziskovky pod Evropskou komisí, jo, řekněte, která bude vím, mít ale právo odebírat děti, zasahovat do soukromí rodin, vstupovat tam, aniž by museli čekat na výrok policie, soudu, státních úřadů a orgánů. Zkrátka, bude to takové eurokomisařské gestapo, se všemi právy a žádnými povinnosti. Pro poměry v rodinách, ano. Přesně ano, tak. To je něco šíleného. Samozřejmě nyní jedou pod záminkou, aby těm dětem bylo dobře, ano. Ale my si dovedeme velice dobře představit, že všechny tyhle dobré úmysly, které šly z Bruselu, se obrátily ve svůj opak a tady je... Člověk nemusí být vůbec nějaký paranoik, aby v tom viděl plán, ďábelský plán, jít na ochočení občanů před
přes její děti. Přesně tak. A prosím vás pěkně, tady znovu připomenu. To samozřejmě dělali náckové, to samozřejmě dělal bolševik. Ale ani jedni, ani druzí to nedělali takhle jako celoplošně, takhle veřejně a takhle nadnárodně. Jo? Možná ti nacisti trochu, ale, nebo ti dost, ale to je extrém, řekněme. Ale i ten bolševik to nechával aspoň, řekněme, v tom rámci těch národních států, což je hrozně důležité, protože tam přece jenom existují i v diktatuře nějaké opravné mechanizmy, aspoň víte, kdo, kdy, jak, jo? Nebo něco takového. Když to na té nadnárodní úrovni by to bylo úplné totální peklo. Přesně a tak. My víme přece, co se, možná to neví posluchači, ale není tak dávný případ ze Švédska, kdy ta hovada odebrala děti nějakému ruskému občanovi, protože jeho manželka snad byla nemocná a oni si vymysleli, že se o ně špatně stará. Jo? K tomu se potom vrátím. A dali, byly to dvě dcery, jo? A dali je na vychování do muslimské rodiny. Ano, já vím o tom. Ten tatínek je nějakým způsobem odtamtud dostal a požádal o politický azyl v Polsku. A teď jako uvědomme si dvě věci. Za prvé, uvědomme si, ten tatínek musel dostat ty dcery pryč a dostat se do toho Polska. Určitě ho to stálo obrovské riskování, obrovské náklady a já nevím co všechno. Takže o kolika takových se dozvíme a o kolika takových se nedozvíme vůbec. Dozvíme se vždycky o špičce ledovce, jo? To znamená na jednoho, který řekněme zvítězil, bude nejspíš 10, 20, 50, kteří prostě trpí. Ano, je to tak. Druhá věc to, tamto, jak oni tomu říkali, se špatně starají, nebo kýho čerta. Tam opravdu šlo snad o to, že maminka byla nemocná, takže on musel, a teď to je přece normální situace v milionu rodin, jo? Tak se holky vypravovaly prostě do školy sami a neměly teplé večeře, jo? To prostě nebylo jako, že by, já nevím, chodili špinavé a že by je mlátil a tak, ale prostě nastala v rodině nějakým způsobem dočasná krizová situace, která u většina rodin vyřeší úplně stejně. To znamená, hold, místo teplých večeří si ohřejete holky konzervu, protože abych vás uživil, tak přijdu z práce až v 9, jo? A ty starší uspíš tu mladší, nebo typově něco takového. A tohle jsou záminky pro ně, jo? Přesně. Situace, které jsou prostě úplně normální a se kterými jsme pro Boha všichni vyrostli, jo? Kdo z nás si někdy nebyl prostě večer sám doma, protože rodiče něco museli? Kdo z nás neběhal s klíčkem na krku? Kdo z nás prostě nebyl někdy na hlídání u sousedky? Jo? Takže co se to tady děje? No víme, co se to tady děje. To samozřejmě snaha o gleichschaltaci lidí, o likvidaci obyčejné rodiny prostě pod záminkama naprosto nicotnýma. A právě o tom se má teď jednat ve sněmovně tento měsíc. A kromě alternativy, a já nevím o tom, že by o tom psala nějaká alternativa, aspoň jsem to nikdy nečetl, kromě nás ve Svobodném rádiu o tom nikdo nehovoří. A právě proto jsem říkal, že... Pane redaktore, tady je více věc. Jo? Než půjdu ke svému problému nebo tak, tak uvědomme si, nebo přiznejme si, že tím systémem cenzurování a banování a likvidace blogů a tak se nepříteli něco trochu podařilo. A sice opravdu podařilo se přerušit některé komunikační kanály, alternativy, takže prostě lidi mají co dělat, aby tak nějak se udrželi v dění a na nějaký přesah už není tolik prostoru. A teď si prosím vás připustíme, teď řeknu něco, co asi nečekáte, chystám se odpalit bombu. Připustíme si, že ani některé složky, nebo jak to říct, ani některé kanály alternativní se nechovají tak, jak by měly. A naopak pro své sobecké, malé, drobné zájmy v podstatě dělají s tou komunikací problémy. Ta bomba bude, že Petr Hampl má zákaz na parlamentních listech. Neříkejte. Ano. Přimněte si, milí čtenáři, podívejte se, kolik tam to v poslední době měl, jak často tam byl, jak tam už není. A není první, já měl ten zákaz předtím a on už tak nějak trvá, že já jsem tam velice málo, že jsem tam mrtvola a tak. Smutné až trapné na tom je, že příčinou toho zákazu je ženská, Jarda Polanský je taková trošku třtina, ve větru se
klátící a teď prostě se rozhodl, že když Petr nedostatečně podpořil Trikolóru, a Trikolóra jsou přece ti spasitelé, tak Petr dostane zákaz. Jako záminky si vymýšlí Příčovi a jo, ruku podanou Vandasovi na nějaké fotografii a tyhle ty prostě podružné pitomosti. Ale prostě nedivme se, když máme tady takovéhle žabičky na prameni, protože pan redaktor Polanský opravdu není žába, ale žabička na prameni. Takže lidi, kteří, Petr má prostě plní sály, jo, několik besed měsíčně, že jo, jeho knížky se prodalo několik desítek tisíc, opravdu přináší nové myšlenky, opravdu je neotřelý. Ale když prostě se musí takovým způsobem jako tady vést drobné válečky v rámci té alternativy, tak není divu, že lidi nemají čas na nějaké, nebo čas, jak to říct, sílu nebo drive na nějaké řekněme, složitější otázky a na nějaký přesah. A teď už přesto, myslím, že bombu jsem odpálil a teď budu osobní, ono se toho valí opravdu hrozně moc. Už kašleme na Polanského, jo. Ono se toho za poslední dva měsíce nebo tak nějak valilo hrozně moc. Tahle ta okurková sezóna nebyla moc okurková. A já totiž konkrétně už několik měsíců slibuju rozsáhlejší text na téma propagace transsexuality. Možná už jsme o tom mluvili před třemi měsíci. A co to je a co se to vlastně děje a jak to souvisí právě i s tím Istanbulem nešťastným, jo. A jenže tohle není jednoduché téma, to je téma, na který člověk potřebuje opravdu se trošičku soustředit a dovzdělat. No a do toho přišel gretenismus. No, ano. To je zase téma pro mě nejednoduché, a to z jednoho prostého důvodu. Já jsem profesí ekolog, já tyhle věci učím děcka, jo, a prostě nemůžu napsat jen tak... Právě, že kdybych o tom věděl méně, tak už jsem o tom něco napsal, ale jak člověk ví hodně, tak je mnohem těžší dát ty věci na papír a nějak si je utřídit, zvlášť když se to takovýmhle neuvěřitelně rychlým a brutálním způsobem prostě mediální masáži valí. A takže jsem udělal ten oslý můstek za vás, ale když to jako nějakým způsobem zhrnu, jsou témata jednoduchá, koněv, a jsou témata složitá, Istanbul, životní prostředí. A teď se toho valí tolik, že když má k tomu člověk prostě ještě normální občanské povolání a rodinu a podobně, tak jenom lápa po dechu. A o to samozřejmě z establishmentu jde. Jo, zadusit nás, přehltit nás, přebombardovat nás. Můžu chviličku k tomu gretenismu? No, ano, samozřejmě, protože já o tom taky snažím, často hovořím. Čas ještě to, máme, to tak akorát vyjde. Je to gretenismus opravdu. Takhle, je to v podstatě nová vlna klimatického alarmismu, která si vybrala, že jo, ikonu v podobě v podstatě nemocné švédské dívenky a obrovskou mediální bublinou to prostě tlačí horem dole. Nová vlna říkám proto, protože je tomu asi 10 let, možná trošičku víc, co jsme tady měli Al Gora, že jo, jeho hokejkový graf. Ano. A do 20 let se všichni upečem, New York a Amsterdam se utopí pod vodami, musíme snížit emise oxidu uhličitého. To se tehdy na té velké mezinárodní scéně nějak probublalo nebo vyvinulo do obrovského kšeftu s emisními povolenkami, ale na té menší, řekněme, národní nebo kontinentální scéně nám to přineslo, prosím vás pěkně, biopaliva, větrníky, slunečníky. A teď, prosím vás pěkně, budu mluvit jako ekolog. Jako ten, komu opravdu záleží na životním prostředí a který nechce, aby byl New York a Amsterdam zaplaven vlnami. A uvědomme si, že všechny tři nebo čtyři ty řešení udělali pro životní prostředí nesrovnatelně více škody než užitku. Známý je výpočet kolegyně Vitáskové, že na 1 litr bionafty se spotřebuje 1,3 litru normální nafty. To znamená provar. Jo? Jako environmentálně, ekologicky, energeticky, ekonomicky, jakkoliv jinak. To, co udělalo šílenství z biopalivy u nás, víme, že jo, lány řepky a kukuřice a současně zdražování potravin.
a současně totální vymrskávání půd. V zásadě, když to řeknu jednoduše, tak zatímco po převratu v 90. letech to vypadalo, že se naše zemědělství posune takovým, řekněme, ekologicky přátelštějším směrem, přibývalo nám třeba polních ptáků, přibývalo drobné zvěře v 90. letech, tak to se zvrátilo a dneska je situace horší, než byla za komunistů, co se týká právě takových ukazatelů, jako jsou populace drobné zvěře, populace polního ptactva, počty motýlů, počty včel. To nám teda přinesla první vlna klimatického alarmismu. Ta druhá vlna, vážení posluchači, v podstatě může tu situaci zhoršit ne násobně, ne třeba dvojnásobně, trojnásobně, ale desetinásobně. Protože prakticky všechno, co ten gretenismus prosazuje, prosím pěkně, ne Greta, ona je opravdu jenom taková loutečka, jo, chuděrka, ale co ta nová vlna těch šílenců prosazuje, prakticky všechno je návod, jak zničit přírodu a život na téhle planetě. Já možná se chytáte za hlavu, možná říkáte, jak je to možné, možná říkáte, Konvička přehání, prosím vás pěkně, ne. Kdyby mě nebo kteréhokoliv jiného fundovaného ekologa někdo poprosil o jednostránkový návod, jak zničit úplně všechno, co ochrana přírody, to, čeho dosáhla ochrana přírody a životního prostředí, tak vám na tu A4 napíšu přesně to, co ti šílenci dneska prosazujou. Je to pro vás překvapivé, pane redaktore, nebo to tušíte? Ne, není to překvapivé, protože já vaše názory znám a něco jsem taky o tom četl. Já čekám nějaké oponování. Totiž, nemůžu oponovat, když s vámi souhlasím. Začněme třeba, že teďko mřvou, že je všechno třeba zalesnit. Jo? Prosím vás pěkně, jo, les je fajn, stromy jsou fajn, to všechno je samozřejmě pravda, ale uvědomme si, že na světě i u nás samozřejmě existují i přírodní stanoviště, která jaksi jsou nelesní. Nebo řekněme, ne, když se podívám, když to vezmeme z hlediska ne Česká, ale třeba Evropy, tak takové pololesní. Jo? Existují věci, kterým se říká lesostepy, věci, kterým se říká sady, věci, kterým se říká středomořská vegetace, která vždycky byla tu strom, tu trochu keřů, tu holá skála. Jo? A tam všude, prosím vás pěkně, rostou rostliny, žijou zvířata, hmyz, živočichové, tohle to všechno. A to všechno teďkom ti šílenci by chtěli masivně a nepromyšleně a šíleně zalesňovat. Jo? Samozřejmě někde to jakoby nejde, ale nepodceňujeme možnosti moderní vědy. Já si dovedu představit geneticky modifikované topoly nebo eukalypty, které se budou prostě pchát do míst, kde vlastně stromy nemají vůbec co dělat. Jo. Další příklad. Jo, a co by to znamenalo? Znamenalo by to zkrátka dobře masové vyhynutí, já nevím, obrovského množství, možná milionů druhů živočichů a rostlin, kteří prostě nežijí v uzavřeném lese, ale v nějakém pololese nebo na stepi, na louce a podobně. Jo? Tohle to všechno jsou ti šílenci schopni kampaňovitě dělat planetárně. A uvědomme si, že Greta je loutka, ale tady jsou prostě firmy a korporace, které už se na ty státní zakázky těší. A prosím vás pěkně, nemusí to být jenom nějaké Monsanto. I Lesy České republiky už slintají z toho, jak budou zalesňovat ty tisíce hektarů bezlesé půdy. Jo? A bez ohledu na to, že ta takzvaná bezlesá půda můžou být třeba sady staré, jo? Nebo něco prostě, co je krásné a ekologicky důležité. Další naprostá šílenost je boj proti masu, prosím vás pěkně. Proč? No zase úplně ze stejných důvodů, já jsem o tom hodně psal, ale máme na zeměkouli celé krajiny, i u nás, já mluvím o zeměkouli, a celé kultury lidské, které nějakým způsobem jsou na masu, konkrétně hovězím, závislé a stojí na něm, padají. Jo? Když vezmu ty kultury, tak všechny ty východoafrické pastevecké kmeny, jo? Prostě jedou na hovězím už stovky let, co s nimi budeme dělat. A když vezmu krajiny, tak ono si stačí představit pošumavské pastviny, nebo pastviny pod jeseníkama, nebo pampy a prérie v Severní Americe. Jo? To, že v Americe se pěstuje hodně hovězího, je v obou Amerikách, je tím, že tam jsou travinné biotopy, pampy, prérie. A prosím vás pěkně, ty pampy, prérie, tam nějaká zvířata byla vždycky, jo?
velká stáda bizonů, že jo, koní a podobně. Něco z toho tam už nebylo, když tam přišel bílý muž, protože to předtím rudý muž stačil vyhubit. A tím, že tam bílý muž stačil, začal pást, tak v podstatě vrátil nebo znovu pomohl některým druhům původním americkým, které by jinak měly problémy. Jo. To je prostě, a najednou jsou tady nápady, v Británii snad nějaký vicepremiér, ale labristický teda, takže ne vicepremiér, ale nějaký labristický politik, už nevím, kdo to byl, vykládal, že je třeba skončit s chovem dobytka a znovu zalesnit Anglii. Jo. Možná jste to slyšeli. Ta Anglie je odlesněná, prosím vás, pěkně několik tisíc let. Ale pravděpodobně ani předtím nebyla nějakým soudem. A teď nám to vypadlo. Halo, halo, slyšíme se? Jo, slyšíme. Tak to byl někde nějaká závada technická. Tak. Co, já nevím, co slyšeli posluchači jako poslední. Ono to vypadlo v tom případě, když jste mluvil o tom, že ta Anglie byla několik tisíc let odlesněná. No. Tak nebudeme to už rozvádět. Zkrátka dobře, všechny tyhle nápady jsou naprosto šílené a to už nemluvím o elektromobilitě, to už nemluvím o snaze omezit cestování lidí a jo, tady vlastně se pozdržím. Prosím vás pěkně, to, že někde máme zajímavou přírodu, někde na zeměkouli, a to i v takových zemích, jako je, já nevím, Tanzánie nebo Jihoafrická republika nebo Indie, je do značné míry zásluha toho, že o tu přírodu mají lidi zájem. Normálně politický zájem. Když se podíváte do kteréhokoliv národního parku nebo velké rezervace, ať je to Šumava, Yosemite nebo Národní park Manas v Indii, tak co tam uvidíte, prosím vás pěkně, turisty tam uvidíte. A ti turisté samozřejmě přinášejí peníze, že jo? A ti turisté jsou samozřejmě z celého světa. A jakmile by tohle skončilo, tak co by donutilo vládu Tanzánie, Indie nebo České republiky, udržovat tam národní park, chránit přírodu, mít tohleto všechno. Z evropské směrnice by to samozřejmě nebyly. Jo? Uvědomme si, že směrnice, nesměrnice, to, že je někde zajímavá příroda, je do značné míry proto, že to chtějí lidé a do značné míry proto, že tam přijíždějí turisté, kteří tam místním lidem a těm ochranářům přivážejí peníze. To je naprosto fér. A jakmile by se omezilo cestování a tyhle ty věci, tak tahle ta základní podpora by prostě, a nehledě na to, že by skončil i, že jo, to, že někdo o té přírodě něco ví, že existují přírodovědci, jako je konvička, je do značné míry taky zásluha toho, že tam jo, jezdí ti obyčejní lidi s těmi svými dětmi a ukazují jim to a z některých z nich se pak stane, já nevím, Gerald Darrell nebo Václav Cílek nebo konvička. Jo? Takže tyhle ty gretenské nápady by tohle by všechno skončilo. Velice brzo by skončil jakýkoliv zájem o divokou přírodu, o cokoliv tohleto. A to všechno pouze pod záminkou nějakého klimatu, které, prosím vás pěkně, vážení posluchači, se vždycky měnilo, to za prvé. Za druhé, nikdo neví, kam se vlastně sune to současné klima. Oteplí se, ochladí se, změní, jo. To, že vám někdo říká ty predikce na 10 let dopředu, to jsou, prosím vás pěkně, keci. Jo? To jsou keci, protože nikdo neví, jaké bude počasí za 10 dní, jo? A tady někdo najednou ví, jak bude za 10 let. Jo? To jsou vyfabulované keci. Jo, mají nějaké vědecké podložení, ale antihypotézy mají taky vědecké podložení. Ale co je nejpodstatnější, a tím jsem možná měl začít. Boj za klima má jednu úžasnou výhodu proti jakémukoliv jinému boji, protože nikdy není dobojováno. Jo? Všimněte si, že nikde není napsáno, o kolik promile má to CO2 klesnout, nebo jaká má být ta optimální teplota, nebo kolik má být těch srážek, kdy teda jako budeme spokojeni. Jo? Když budete zvyšovat HDP nebo chránit otakárka ovocného, tak vždycky můžete na konci roku zjistit, kam se posunulo to HDP, nebo kolik přibylo na lokalitě otakárku ovocných. Zvýšilo se, přibylo, děláte to dobře, nezvýšilo, nepřibylo, děláte to blbě. Ale u toho klimatu takové měřítko není. Jo? To je prostě šílenství, které je naprosto bez hranic. A ti, kteří to rozjíždějí, ti se dopouštějí neskutečné nezodpovědnosti. Neskutečné nezodpovědnosti. A mě jako, řekněme, zapáleného ekologa a zoologa
tohle to strašně mrzí a strašně bolí. A jsem naprosto připraven s tím bojovat. Tady je ještě jeden problém. A to je ten, že oni v rámci toho snižování CO2, který mimochodem Greta vidí, ano, ano, ano. Ona vidí molekuly CO2, jak utíkají, tak to je přece, no tak to už je na lurdy pomalu. Tak kromě toho si musím uvědět jednu věc, pane docente. Všechno toto, o čem jsme se tady bavili, tak to se týká Evropské unie. My tady budeme snižovat CO2, ale co obě Ameriky, co Asie, co Afrika, tam jistě, se na jistě. To nebude tady nejde, hledět. Tady ve skutečnosti nejspíš nejde o nic jiného, než o záměrný plán zbídačit Evropu. Ano. A je to v podstatě náboženství těch evropských špiček, těch psychopatů, jako je Timmermans a Juncker a ta současná předsedkyně, já vůbec nepamatuju, jak se jmenuje. Jo? No, to je Ursula von der Leyen, jak říká jo, Petr Hájek Leinová. To je taková nobody, jo? Když se na ní podíváte, že si to prostě nedá zapamatovat. Jo? Merkel, ať si o ní, zase nemyslím, jestli o ní nic dobrého, ale je fakt, že kdyby jsme byli někde na večírku a do dveří vešla Merkel, tak bychom si asi všimli, jo? Ale kdyby tam vešla ta Uršula, tak prostě jako nějaká uklízečka tam přišla, že jo? To prostě nebo servírka starší, to prostě úplně nezajímavá ženská. Její jediná zásluha je, že přivedla na buben Bundeswehr, že jo? Ano. A teď teda má za úkol nejspíš, ale opravdu nejspíš má za úkol přivez na buben Evropskou unii, jo? A já se nedivím konspiračním teoretikům, že zatím vidí nějaké zájmy, nějaké klaky, jo, nějaké kabaly a tak, ale na druhé straně pořád je tady ta Okamova břitva mě velí přiklánět se spíše k hypotéze, že ti lidi jsou prostě jednoduše blbí a na hlavu. A to takže obojí, jo, prostě je to banda psychopatů, která je navíc i hloupá. Jo. Protože kdyby to byli chytří psychopati, tak Epstein byl chytrý psychopat. Jo? Sice se nechal chytit, ale rozumíte, měl prostě ostrovy, vily, zábavu svoji a tak. Takže to tihle ti prostě jenom škodí. Ti nejsou schopni ani páchat pořádnou trestnou činnost. Jo? To jsou opravdu prostě neuvěřitelné postavičky. Jo? Ale nejspíš je zatím opravdu snaha těch neuvěřitelných postaviček zlikvidovat evropskou civilizaci, protože prostě doplňme si, co chceme. Přesně tak, protože vadí. Podívejme se třeba na to šílenství s těmi elektromobily. Já jsem někde četl, že výroba těch baterií je tak ekologicky náročná nebo závadná, že to provoz toho auta se potom nemůže vyplácet. A správně to napsal Václav Klaus mladší, říkal, ty elektromobily to jsou auta, které mají výfuky v elektrárnách. Jistě. Výfuky v elektrárnách a plus těžba vzácných kovů, že jo, ano, litium, ano. Kadmium, já nevím, co všechno se do toho lije, že to jsou, připomenu, jaká je opatrnost a tak trošku až hysterická kolem olověných baterií do normálních aut, že jo. A olovo je proti těm věcem, které se používají v těch bateriích pro elektromobily, úplná hračička, ano, jo, úplná sranda. Ano. Takže je to naprosté šílenství, které ale zase nemůže mít žádný environmentální přínos. Jo? Ano, možná na takovéto pojíždění ve městech, aby v těch městech nebyl smog, ale když už si to teda nějaká třeba firma, Rohlík nebo tak, pořídí na pojíždění ve městech, tak by si měla uvědomovat současně, že někde je toho smogu nebo nějakého jiného jaksi environmentálního problému o trošičku víc. A může to být legitimní. Máme zasmogovaná města, kde každý auták pomůže, jo? Ale musíme si uvědomovat, že to pocítí někde lidi pod Krušnýma horama na uhlí, nebo že to pocítí někde v nějakých uranových dolech na zdraví dělníků, nebo že to pocítí na nějaké krásné luční stráni, kde místo té louky se včeličkami teďko máme ty odporné černé panely. To znamená, je to naprosto šílené. Ale abychom nebyli jenom negativističtí, koukám, že je čas na přestávku, je spousta věcí, které se kolem té takzvané klimatické krize mohou dělat
a dokonce mají dělat. A je, oni mají jednu zásadní vlastnost, ty věci, které se mohou a mají dělat, a sice, že pomohou, ať už se otepluje, nebo neotepluje, nebo dokonce ochlazuje. Já to píšu všude, ale připomenu. To, co nám na klimatě, na údajné klimatické krizi vadí, nebo to, co je problém, není teplota pro Boha. Není stoupání moří vody v oceánech pro Boha, to se prostě neděje. Jo? To jsou prostě fantasmagorie. Ale co nám na tom může vadit, je v podstatě omezení šíření některých druhů a naopak šíření některých druhů rostlin, živočichů, bakterií, plísní, to je jako jedno čeho. Zkrátka dobře, to, co je dneska vzácné, bude při jakékoliv změně klimatu trpět. Ano. A to, co je dneska, jaksi přemnožené nebo nevzácné, to, co se má dobře, tak to bude při jakékoliv změně. Jo, při ochlazení, při oteplení, to, co je dneska nevzácné až na obtíž, tak to bude při jakékoliv změně klimatu prosperovat. A mohl bych vysvětlit proč, ale věřte mi v tomhle. A my přece nechceme, aby v naší přírodě žil jenom kurovec, kopřiva, netýkavka, žláznata a slunečko východní. Jo? To si snad nepřeje vůbec nikdo. A potřebujeme jaksi diverzitu v přírodě. Opravdu potřebujeme. Ze spousty užitečných, jaksi konkrétních i řekněme etických důvodů. A takže co potřebujeme dělat? Ať už změna klimatu je nebo není, je, řekněme, diverzifikovat. A to diverzifikovat hospodaření, péči o krajinu, ku podivu i biznis, ku podivu i kulturu, všechny tyhle věci. A všechno, co greténismus navrhuje a prosazuje, je pravý opak. Tak. To gleichschaltizace, uniformizace, zjednodušování toho problému a podobně. A to znamená, že to je přesně naopak. A protože vidím, že o tom mluvím dlouho a že čas nám běží, nebylo by dobré si o tom někdy popovídat speciálně? Můžeme. Já bych teď dal přestávku a potom mám ještě jedno téma, který bychom mohli v krátkosti poprat. Taky nevím, jestli k vám chodí. Pan inženýr Havlát. Nechodí. Ten je, ne. Ne. Takový disidentský zemědělec, ale moc doporučuji, protože ten o té diversifikaci krajiny a podobně už hodně dlouho mluví a na rozdíl ode mě to je prostě profík. On rozumí těm kravám a traktorům, jo? Já rozumím jenom tomu hmyzu, takže by bylo velmi zajímavé. Prosím o SMS-ku s číslem. Určitě vás spojím. Výborně, díky. A teď si dáme tu přestávku a potom mám ještě jedno téma a potom už budeme na dotazy posluchačů. Ano? OK, teď si dáme, nějaký ten čaj nebo já si dám vodu a potom ve 14.09 opět naslyšenou, jo? Dobře. Je po přestávce a já volám pana docenta Konvičku, slyšíme se? Slyšíme. Takže ještě jednou dobrý večer. Už tady máme nějaké dotazy SMS-kami, ale já bych ještě rád v krátkosti, abyste se vyjádřil k jedné věci. Ti globalisté hajzlové v podstatě v Itálii totálně odstavili Matea Salviniho. A já mám obavu, pravda je, tedy, abych byl úplně objektivní, že ta nová vláda bez Legy tak ještě nebyla jmenovaná. Nicméně jsem přesvědčen, že ty poslanci, kteří váhají, budou uplaceni, ale víte, čeho se obávám? Matteo Salvini bránil přílivu migrantů. Čeká jich v Libii 1,5 milionu. A nevím, kolik jich je v Turecku, nevím, kolik jich tam je připravených v Africe. A hodně. A já se obávám, že po odstavení Salviniho se ten příliv těch migrantů do té Itálie opět obnoví jako v roce 2015. Nemáte taky takový dojem, že to právě proto byl ten Salvini odstraněn? Nemám ten dojem, jsem si tím naprosto jist. Tak ano, já taky. Prosím vás pěkně, od začátku. A v Libii jich je ten milion, ale nedávno proběhla zásadní zpráva z Řecka,
že na Lesbos snad minulý týden nebo minulý víkend jich přibylo za jeden den tolik, kolik jich na vrcholu té krize v roce 15-16 chodilo týdně. Jo? To znamená, ten tlak se opět rozjel a jenom se, pouze se o tom nemluví. A teď samozřejmě mluvme o té Itálii samozřejmě, protože ta řecká cesta je taky šílená, ale mluvme o té Itálii. Zaprvé teď už je naprosto jasné, že nejde o žádnou válku v Sýrii. Jo? Protože posluchači to vědí, ale stejně je to třeba neustále opakovat. Tou libijsko-italskou cestou jdou prostě subsaharští Afričané. To nemá s nějakou Syrií, Afghánistánem a jakýho čerta vůbec nic společného. Další věc, možná jste viděli video, vlastně, které se podařilo zachytit z jednání Merklova, Salviny, nebo on to byl rozhovor po jednání, před jednáním prostě u kafe, že jo, kde si povídali, Merklova Conte, kde si povídali o tom, jak toho Salviniho odstaví a že to prostě bude snadné, protože to nějak ten Conte zvládne a Merklova se tomu smála, jo. A já jsem se na to díval a říkal jsem si, co ti lidi mají vůbec v hlavě, jo. Byl to, když se na to člověk podíval s chladnou hlavou, tak to byl takový normální rozhovor dvou politiků o tom, jak podělají třetího politika. Takových rozhovorů vidíte v parlamentní jídelně 15 během jednoho oběda, jo. V každé parlamentní jídelně 15 během jednoho oběda. Jenže normálně se takový dva politici baví o někoho, koho dají do správní rady, nebo jak prostě zašolíchají nějakou státní zakázku, nebo jak protlačí nějaký přílepek k nějakému zákonu. Takové prostě řekněme normální malé špinavosti. Jo. Ale tady se ti dva chovali, tvářili, jednali, jako by mluvili o nějaké, jak říkám, malé špinavosti, kterých se v politice dějou prostě miliony, ale vždyť oni mluvili o zničení jedné země, pro boha. Ano, přinejmenším jedné země. A opravdu se u toho tvářili, jako by šlo o to, jestli dáme do správní rady Frantu nebo Pepu. Jo? A co dáme Frantovi místo toho, nebo prostě s Frantou zametem, nebo tak. A pro boha, já to fakt, tam jsem si až uvědomil, že oni možná ani nejsou žádní geniusové zla, ale skutečně malé, šedé, trapné úřednické myši, které si tady trošku parafrazuju Petra Hampla, které si vůbec neuvědomují, co dělají, jo? Že v jaké situaci se ocitli a co s těmi svými zeměmi dělají. Je to prostě úplně mimo moje chápání a myslím, že mimo chápání většiny posluchačů. Ale všimněme si jedné věci, a ta je opravdu vážná, že ti lidi na naší straně hrajou fair. Hrajou fair a oba toho já se začínám opravdu obávat. Protože proti takovým magorům a psychopatům, opravdu nemocným lidem, kteří dělají tu vrcholnou evropskou a částečně americkou politiku, se prostě fair hrát asi nedá. Jo? Tady už prostě jsme skončili. On byl ministr vnitra, že jo? A Salvini. A pravděpodobně, samozřejmě ono se to blbě radí, nebyli jsme v jeho botech, ale pravděpodobně měl udělat nějaké kompro na toho prezidenta, zlikvidovat toho Conteho, jako, protože oni mu to udělali. Chápejme. Ano. Někdo se tady snaží demokratickými metodami získávat voliče, pracovat pro svoji zemi, překonávat různé překážky a ti na té druhé straně ho prostě totálně podrazí, ale nepodrazí ho proto, aby dali Frantovi místo ve správní radě, jo? Ale proto, aby zlikvidovali zemi. To jsou prostě naprostí šílenci, se kterými, zkrátka dobře, začínám to vidět tak, že bytostní gentlemani, demokrati a hodní lidé, jako je Salvini, jako je Donald Trump, jako je Marine Le Penová, budou muset uvolnit místo úplně jiným sekáčům. Bohužel. Stejným gaunerům, jako jsou ti proti ním. A tady si až říkám, teď si udělám hodně nepřátel, že je možná dobře, že naším premiérem je Andrej Babiš, který opravdu není z těsta idealisticko-mirkodušinského, jako by byl na jeho místě, co já vím, Petr Hampl, nebo Benjamin Kuras, nebo Václav Klaus, jo? Ale že je možná dobře, že máme v čele země opravdového gaunera, protože ta druhá strana
to je prostě nepopsatelné šílenství. Oni prostě dělají normální standardní podrazáckou politiku ve chvíli, když je země v podstatě na frontové linii války civilizací, a to ta Itálie je, toto Řecko je opravdu na frontové linii. Já pevně věřím, nebo doufám a modlím se, aby Salvini příští volby vyhrál nadproporčně, jako nebo nadpolovičně, aby mohl sestavit jednorázovou nebo jednobarevnou vládu, ale být v jeho botech, tak druhý den si nechám odhlasovat něco jako zmocňovací zákon. A vím, co mluvím. A nejde tady o to, že by měl nějakým způsobem ubližovat lidem a chovat se hnusně a terorizovat obyvatelstvo. Ale tihle gauneři prostě na ně už nejde demokratickými prostředky. Nejde. Jo? To tady už jsme úplně mimo kolíky nebo mimo mantinely demokratického hřiště. A v tuhle chvíli člověk naprosto chápe jména, jako byl Augusto Pinochet, nebo jako byl španělský diktátor Franco, a to, jakým způsobem se k těm šíleným levičákům chovali. Protože oni si opravdu nic jiného nezaslouží. Víte, pane docente, já mám totiž jednu velkou obavu z toho, a že jestli bude čekat Matteo Salvini na příští volby, tak je to za 4 roky. A za 4 roky bude ta Itálie totálně zničená, tak jako je dneska zničená Francie s Anglií. My mu fakt nemůžeme, nebo i kdybychom mu radili, tak těžko říct, jestli se našimi radami bude řídit. Ne, ale to je analýza. Neznáme rozložení sil v té Itálii. Samozřejmě, že alternativa se jmenuje pochod na Řím. Otázka je, jestli na to má dost sil. Tak, to jsem chtěl říct. Pochod na Řím, něco podobného. Zednout lidi a jedině udělat revoluci. Ale z úplně jiných důvodů, pro Boha. Jo? Já, ta největší legrace a paradox toho všeho je, že těžko najít v dnešní západní politice větší liberály, než jsou lidi jako Trump, jako Salvini, jako Wilders, jako Lepenova a podobně. A to teď myslím, to teď jsem myslel liberály v tom dobrém smyslu, v tom smyslu toho 19. století, v tom smyslu žít a nechat žít. Jo? Když my to přece všechno děláme, teď jsem se k ním přifařil trošku, ale my to všechno opravdu děláme kvůli zachování lidských svobod a lidského obyčejného života. My to prostě děláme z toho důvodu, ze kterého otcové zakladatelé americké republiky tehdy svrhli britské panství. My to neděláme proto, abychom napravovali národ, abychom převychovávali lidi, abychom likvidovali rasově nebo společensky nevhodné. Nic takového. To dělá ta druhá strana. Ale bohužel fakt mám obavy, že evoluční pomalý demokratický postup tady selhává zkrátka. A selhává tady proto, že ta druhá strana odmítá hrát podle, abych tak řekl, demokratických pravidel. Přesně, oni můžou všechno a dělají všechno. Vidíme to i tady u nás. Tak a jdeme teď na SMSky. První z nich. Zdravím a velesklon. Naše pražská havlerská kafilérka má svoji definici. Jediný cit ovládá vyplněnou duši těchto ubohých lidí. A to zžíravá, nesmiřitelná, bezmezná zášť proti všemu, co není podle nich. Žádný slušný člověk by ve svém životě neměl ustupovat ničemu. Ničemům. Panstvo spupné, loupeživé a odbojný lid utíraný, zedraný a ožebračený. Existuje i určitá fyziognomie lidí. Nenávist, surovost, sprostota, podlost i lokajství vpíše do lidské tváře varovná znamení. Všichni jsou si podobní. Nenávidí všechno, čemu nerozumějí a bojí se toho. Díky, krvopřísedník Honza z Kralup. Tak to nebyl dotaz, to bylo konstatování a já myslím, že s ním lze souhlasit. Bylo tam hodně moudré psychologie. Taky se ví, že gauneři rádi obvinují své jaksi protivníky ze svých vlastních zločinů. Ano, čím nebo zločinů, špatností. Že jo? Známe to. Puritánští náboženští fanatici byli v skrytu duše ti největší prasáci a čuňata, ale protože si to jako netroufli přiznat, tak obviňovali všechny ostatní z hříšnosti a propadání peklu. Z čeho obvinují nás? Z nenávisti. Že jo? A ono je zajímavé, že to slovo, nebo ta emoce, a opravdu snad jsem k sobě upřímný, já to slovo nikdy nepoužíval a já tu emoci snad nikdy necítil. Jo?
Prostě vůbec jsem nevěděl, co to je, proto jsem ani nemohl používat to slovo, že? Možná nenávidím tělocvik, nebo nenávidím matiku, to jo, ale to snad je nějaká jiná nenávist, jo? A najednou nás tady obvinil z nenávisti a já vlastně jsem, jako to proti tomu se blbě brání, protože jsme tu emoci nikdy neznali. Takže tu emoci zná ta druhá strana. Ano, přesně tak. Oni nenávidí nás a obvinují nás z toho právě. Tak teď máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se. Pane Kapale, zdravím vás, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Zdravím i pana Konvičku, ale musím se proti němu naprosto vyhradit. Prostě souhlasím s jeho názory mnohými, ale jestliže člověk, ten člověk obhajuje Pinocheta, obhajuje Franka a podobně a, a říká, že Indiáni zlikvidovali bizony, tak si myslím, že je vůl. Děkuji, na shledanou. Tenhle ten člověk, pan Václav z Plzně, vůbec nepochopil to, co jste říkal. Znovu, neobhajoval ani Pinocheta, ani Franka. Ne, to nepochopil. Jsem řekl, že když člověk vidí podrazy té druhé strany, tak si uvědomuje, co motivovalo ty Pinochety a Franky. A druhá věc, bizony. Bizony samozřejmě nevyhraždili. Naopak, bizon byl jeden z mála velkých savců, který přežil pozdně paleolitické nebo raně, pozdně pleistocení nebo raně holocení vraždění velkých zvířat, takzvaný extinkční blitzkrieg se tomu někdy říká. A tady musím pana kolegu malinko poučit. Ono dneska už je víceméně nesporné, že když se člověk jako homo sapiens, naši předkové, šířil po země kouli, někdy na sklonku pravěku, tak v podstatě vyhubil, na co přišel. Jo? Dneska už je celkem nesporné, že za vyhubení tady našeho euroazijského mamuta do značné míry mohl člověk, koně, srstnatého nosorožce a podobně. A tenhle ten blitzkrieg byl tím intenzivnější, čím méně byla ta velká zvířata na něco jako člověk zvyklá. A tím pádem byl velmi intenzivní v obou Amerikách, které ztratily nějakých prostě 70-80% rodů velkých savců. To pan posluchač asi neví, ale než přišli do Ameriky první lidé, což není dávno, 15 000 let před Kristem přibližně, přes Beringy, jako z Asie, přes Aljašku, tak v Americe, severní, jižní, žilo několik druhů velkých lenochodů, velikosti slona. Žili tam glyptodonti, to byli takový pásovci velikosti dvoudílkých prasat, řekněme. Žili tam velbloudi, žili tam opravdoví sloni, žili tam koně, žilo tam mnohem více prostě velkých zvířat než dnes. Nebo ne než dnes, ale než když tam přišel běloch, jo? Než když tam přišli bílí osadníci. A bizon byl jeden z těch velkých zvířat, které to přežilo. Přežil to vapity, že jo? Přežil to vidloroch, ale prostě 70% velkých zvířat byly kaput a nezabili je bílí osadníci, zabili je předkové Indiánů, prostě zabili je ti, kdo tam byli před nimi. Ta hypotéza nebo ta teorie byla dlouho disputovaná, hodně lidí tomu nechtělo věřit, protože se to zdálo nepravděpodobné kvůli těm obrovským rozlohám, jo, a tak. Ale když si uvědomíme, že na to měli ti první Američané, ti Indiáni, jako, že na to měli tisíce let a že ta fauna nikdy předtím nepotkala něco člověku podobného, takže byla naprosto bezbranná, naprosto naivní, tak dneska už se o tom víceméně v odborných kruzích nepochybuje. Mám tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Mejtku. Já vás zdravím, pane Kapele, zdravím pana Konvičku a všechny posluchače. Já chci jenom poděkovat panu Konvičkovi, jak krásně vystihnul a prostě situaci, že mezi takovými gaunery, jako jsou evropští politici, nemůže obstát slušný člověk a že tam musí být ještě větší gauner v podobě, no, nechci se dotknout našeho premiéra, ale prostě on si s nima poradí asi takhle. Jo, a potom bych se přidala k tomu, že ten starosta Prahy 6 je opravdu blbeček.
Takže děkuju, že jste to takhle hezky řekl. To je všechno. Já nemám otázky. Díky, ne? Pamatujeme si, že spasitelé neexistují, jo? Nebo existují, ale je jich strašně málo. Za poslední 2000 let byl, myslím, jeden. A proč to říkám? Já jsem neřekl, že pan Andrej Babiš si s nima poradí. Já jsem řekl, že doufám, že si s nima poradí. Jo, držíme mu palce, doufejme, ale nemysleme si, nebo nevěřme tomu, že spasitelé se rodí takhle na ovocných stromech. Ono to není tak jednoduché. Ano, není žádný mesiáš. Možná je, ale mesiášové se poznají podle toho, že je nikdo nepozná, že jo? Takže jako doufejme, ale buďme opatrní. Mám tady dotaz. Zdravím vás a přidám návrh na snížení CO2. Založit neziskovku na zákaz svažování v atmosféře CO2. Svářeč má jet do práce na kole a pak 8 hodin vypouští CO2, píše Milan. No, i ježdění do té práce na kole, víte, jak se zadýchá a vypouští u toho spousty CO2. Je to prostě naprosté šílenství všechno, jo? Ty nápady jejich. A hlavně znovu, nikde není napsáno, o kolik se má to CO2 snížit a co to udělá s tou atmosférou a s tím klimatem. Já teď schválně nejsem, nebo nepřikláním se k takovým těm badatelům, kteří tvrdí, že to je celé hoax a že CO2 nic nedělá, jo? Ale každopádně, dokud neuvidíme ten cíl nějaký rozumný, jo, tak nemůžeme těm klimaalarmistům věřit ani jota, ani ňo. Mm-hmm. A oni ten cíl nestanoví přesně proto, že když to známe z bolševika, že jo, pořád se měl plnit a překračovat plán a pořád, jo, a jednou bude dobře, ale to až po 25 letkách, až je všechny splníme a překročíme a pak zase ještě budeme splňovat a překračovat, tak jenže ten bolševik byl prostě proti těm alarmistům úplný amatér. Ano, byl. Tak mám tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapola, pane Konvičko, zdravím. Posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já bych měl takovou, minulou hodinu jste se zmiňovali o tom gretenismu a o gleichschaltování té ekologie. Já jsem si všiml, že to gleichschaltování vlastně probíhá i v Anglii poměrně dlouho, protože jsem slyšel, ale už je to delší dobu, že tam vybíjejí dokonce nějaké živočišné druhy, které jsou invazivní a že tam chtějí mít jenom ty původní. Já myslím, že tam šlo tenkrát o bederky nebo co, nevím. Ale tuhle tu snahu jsem tam zaznamenal. Takže jako všeobecně si začínám myslet, že ta Greta slouží jako takový akcelerátor snah celé té EU a snaží se tím protlačovat na úkor diskuzí legislativy jednotlivých států a selské logiky ty jejich názory. Jo. Takže osobně si myslím, že všeobecně tyto revoluce nebo řízené obří demonstrace slouží jako nástroj pro prosazování těch snah EU a bude to čím dál tím častější, protože revoluce to se protlačí vlastně jakýkoliv nesmysl. Jo? Když máte revoluci, tak se nikdo neptá na logiku, ale jedou prostě podle toho, co jim tam řeknou ty demonstranti, ty vedoucí a ten dav jede. Jo? Takže u nás je to například milion chvilkařský letenský pláně, nebo pak se může protlačovat pro migrační politika a podobné nesmysly. Jo? Takže mimochodem ještě všimli jste si, že poslední dobou se prosazuje jakýkoliv ten směr, jako teď ten gretenismus, ale jakýkoliv na úkor té diskuze a že se to prosazuje jenom revolucema, tyhle jakýkoliv snahy. Jo, tak jenom taková úvaha, jestli byste se mohli vyjádřit. Děkuji, nashledanou. Dneska je. Můžu? Ano, povídejte. Má samozřejmě pan Pavel, kolega, naprostou pravdu. Dvě věci, které k tomu vím tak nějak. Před loni na podzim někdy jsem úplně náhodou sledoval Twitter soudruha Timmermanse, takového toho, co místo něho nastrčili tu Uršulu. Jo? A Timmermans je teda patentní hovado z vysokých struktur EU, který naprosto otevřeně mluví o tom, že je třeba přijmout stovky milionů Afričanů a takové prostě věci. Ale
jako opravdu stovky milionů, to nebylo přeřeknutí, no, to si dohledejte. Ale byl to malinký tweet, jo, kde psal, že bude třeba přesměrovat zájem mladých lidí na životní prostředí a globální změnu, aby co si. Já jsem tomu ani nevěnoval pozornost, ani jsem si to neuložil a už to určitě nenajdu. Jo. A on, takže naprosto, ale podstatné je, že naprosto otevřeně o tom ten člověk žvanil krátce předtím, než tu Gretu jakoby objevili a začali vynášet do nebes. Druhá věc je náboženský aspekt toho všeho. Náboženský v tom smyslu, že náboženství potřebuje, že jo, proroka, mučedníka, oběť, fetiš, tyhle ty věci. A všimněte si, že oni ti novoalarmisté, řekněme, když jim řeknete jednoduchý argument, OK, tak i kdybychom tady přestali úplně vyrábět průmysl, konzum, všechno, tak pořád nás je, já nevím, 6% populace na planetě a 8% znečištění, tak co blbnete, nás myslím Evropany. Tak oni řeknou, jo, ale my prostě musíme, je to taková naše jako povinnost, musíme jít příkladem, musíme se obětovat. Hmm. A to je v podstatě, v tomhletom uvažování je přesně ten rozdíl mezi, řekněme, revolucí, teď v dobrém nebo špatném, ale revoluční vůdce, ať už to je, já nevím, Stalin, Robespierre nebo George Washington, vždycky nějakým způsobem chtěl tu zemi, nebo k dobrém nebo špatném, je jedno, jak se na něho díváme, ale vždycky chtěl nějakým racionálním způsobem někam tu zemi posunout, něco udělat, jo? Vyhubit kulaky, vyhnat Angličany, postavit přehrady, jo, ale vždycky to bylo nějakým způsobem zakořeněno v zemi, jo? Kdežto tihleti kreténi, teda greténi, ti chtějí se obětovat, všimněme si toho, to už není revoluce, ale to už je náboženské šílenství, jo? A třetí věc, která s tím hrozně moc souvisí, je, jak na to naskakují přesně ty samé osoby, ty samé, jak já říkám, občanky, které ještě před chvíli hájili migraci a Evropskou unii a podobně. Jo? Najednou tady máme obrovské ekology, kteří se jmenují Nora Friedrichová, Moláček, Volmer, jo? Prostě vás pěkně, slyšeli jste o nich nějaké vyjádření k životnímu prostředí, k lesům, k živočichům, k vodě v posledních 10 letech? Jo? Slyšeli? Ne, oni se tím nezabývali, najednou teďka prozřeli, osvítili je Duch Svatý. No, tak asi další. Tak ještě, takže máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady je Alena z Brna. Já většinou poslouchám z archivu, dneska výjimečně mám možnost poslouchat napřímo, takže možná to až tak úplně nesouvisí, ale já si myslím, že jo, já bych vám chtěla, zdravím vás, teda mimo jiné i vašeho hosta a všechny posluchače, a chtěla bych vám moc poděkovat za ten pořad o kolonizaci, o koloniálních státech, který máte perfektně zpracovaný. A moc jsem se tam dozvěděla, něco jsem o tom věděla, ale myslím si, že moc těch mladých lidí dneska o tom nemá ani ponětí. A takový ti milion chvilkaři a piráti, a co tvrdí, že Masaryk propagoval internet a podobně, tak o těchto věcech si myslím, že nevědí nic. A já si to myslím taky. No. A já teda nevím, ale myslím si, že ono to, jak se říká, že všechno souvisí se vším, tak tady ta kolonizace prostě, když si vezmete, jak jste minule četl, jak se Italové chovali v Libii, no tak teďka se jim to tak nějak trošku jakoby vrací. Já vím, že to organizuje někdo jiný, že to neorganizují děti černoši tam, no ale jenom, že doplatíme na to a i my, protože já nevěřím tomu, že ten náš malinkatej ostrůvek zůstane bez nich. Já kdykoliv tady vyhlídnu z okna v Brně, bydlím ve středu města, nebo výjdu ven, tak vždycky potkám černoušky, arabáče, zahalený ženský s dětskama. Teď je tady už tolik, že to je hrozný. A oni prostě to maskujou tím, že oni z nelegálních migrantů udělali legální. Takže oni nám nelžou, naši páni, oni nám tvrdí, že tady nejsou nelegální migranti. Nejsou, protože z nich udělali legální.
oni jim dají nějaký papíry evropský, azylový, nějaký pasy. Paní Aleno, prosím vás o stručnost, protože vás je hodně. Jo, dobře, no, já jenom jsem vám chtěla poděkovat tady za tohle a jestli si nemyslíte, že to tak nějak taky souvisí tady s tou dnešní situací. Tak vám děkuji, mějte se pěkně, nashledanou. Nashledanou. No, já musím, jo? Ano. Prosím vás pěkně. To je fajn, že jste z Brna, že jste se ozvala. Pořád o kolonizaci sice nesleduju, ale jsou tady dvě věci, které... První, naprosté selhání školství a médií a nás rodičů, protože jsme málo sledovali, co tam těm dětem v těch školách říkají, protože opravdu dnešní, řekněme, školáci vědí o světě mnohem méně reálí, než jsme věděli my. A to je opravdu co říct, jo? A druhá věc, teď mluvím o předmětech, jako je zeměpis, dějepis, jo, tyhle věci. A takže tady musí prostě nastoupit rodina a tak jako za bolševika a jako za nacistu to doplnit. A druhá věc, to, že v Brně přibývá jaksi muslimského živlu, to víme, to je známá věc. A já jsem vlastně začal s tím aktivismem v letech 08-09 právě pod vlivem dojmu a poznatků z Brna. A už tehdy bylo jasné, že ta situace je vážná. Nebyli vidět. Jo? Pavlinka Bitarová mi tehdy říkala, vidíš všude chlapy, protože oni ty ženské mají zavřené doma. Jo? A prostě ten má jednu, ten má dvě, ten má jednu. A prostě teď už, že jo, teď už tady jejich děti dorostly, tak pochopitelně jsou vidět. Už nemůžou s nima sedět zavření doma. Ale to všechno se tady navíc v Brně, v Praze, děje a dělo by se i bez té slavné migrační krize, uvědomme si. Jo, pomalé pronikání, zakladání firmiček, zakladání kebabáren, všechny ty sňatek se sestřenkou, která si zase přiveze bratrance, všechny tyhle triky tady jedou a jeli tady už tehdy a už před 10 lety to bylo naprosto jasné. A já můžu jenom trošku trpce, protože všichni jsme lidi, se ušklíbnout nad všemi těmi mudrci, kteří tehdy říkali, že s Pavlinou a dalšími přeháníme. Prostě jsme nepřeháněli. To je matematika pro snad 6. třídu základní školy do počistci prostě příští potenciální funkce, že jo? A to je to, co se tady děje. Nehledě na to, doplním, že z historie víme, že přesně toto je první fáze třístupňové kolonializace anebo v podstatě ovládnutí islámu, jistě, neislámské země. Jo? Takže právě proto já jsem začal dělat ten cyklus kolonializace a můžu vám říct, že už teď pracuju na 9. dílu a je to strašlivá práce, ale pak mě potěší takové ocenění, jako říkala paní Anna. To věřím. A já si to asi poslechnu večer, nebo po večerech. No, je to v neděli, vždycky je to v neděli od 18 hodin. Každý týden neděli od 18 hodin je tak kolonializace. Teď je třeba do archivu. Za archivu jsou všechny díly, ano. Přesně tak, děkuju. Tak další dotaz tady mám. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se pana Konvičky zeptat, co si myslí o teorii pana Štefana Valo, že za přesušenou a tím přehrátou krajinu mohou špatné úpravy kolem cest a nadměrné množství cest v lesích. Děkuji, Pepa z Liberce. Prosím vás, nejen. Toho je více, co za to může. A když bych měl jmenovat, tak meliorace, které tady prostě jsme pořád nezrušili. Krajina se tady 10 let odvodňovala, protože prostě srážek bylo dost a bojovali jsme s vodou, jako aby na těch polích a loukách nestála. Takže meliorace, napřímení toků, samozřejmě zmizení zeleně, zcelení lánu, jo, zmizení remízků, stromořadí a těchhle z těch věcí. A v neposlední řadě, a to je otázka posledních 20 let, absence statkových hnojiv. To je brutální průšvih, o kterém smutné je, že o něm biologové vědí, ale jsou to půdní biologové kolegové, které mám hrozně rád, vážím si jich, ale chápejte, já jsem takový trošku divný biolog, protože jsem uřvaný a extrovertní. Typický přírodovědec je člověk tichý, do svých dat zahleděný a samozřejmě publikující, ale na odborných forech a příliš do svobodného rádia nelezoucí. To je povahou, jo? To není, že by ti lidi byli
špatní nebo zbabělí nebo tak, ale prostě vzpomeňte si, všichni jste měli nějakého mladého vědátora ve třídě, takového uzavřeného, který měl ten svůj koníček, kterým žil, to jsme my. A proč jsem moc se o tom takhle pozdržel? Prosím vás pěkně, my jsme tady v republice prakticky zlikvidovali živočišnou výrobu, nebo prostě chov dobytka, chov prasat a tak dál, který byl za pozdního bolševika předimenzovaný, ono toho bylo moc, jo? A to, co se stalo v 90. letech, že to trošku kleslo, bylo fajn. Jenže po vstupu do Unie to pokračovalo až ke kritické situaci, ty prázdné kraviny a prasečáky, že nám hyzdí venkov úplně všude. A přestalo se prostě úplně normálně hnojit. A místo toho se do země sypou, že jo, umělá hnojiva z produkce Babišových chemiček a lepst. A které na tu řepku a na tu kukuřici a na to málo, co se pěstuje, stačí. Ale co to znamená? To umělé hnojivo, to je anorganika, ta prostě proteče, kytka si z ní něco vezme, ale v té zemi nezůstane žádná živá hmota, nebo mrtvá hmota, v případě hnoje, na které by žily bakterie, brouci, larvy, žížaly, a kteří by tu půdu znovu vytvářeli. A to, co v půdě, prosím vás, drží vláhu, je ta organická hmota. Jo? Zkuste si to, jednoduchý experiment, dejte si květináč s pískem a hydroponií a vedle květináč s normální hlínou zalívejte a uvidíte, jak často budete muset který zalívat. Jo? A tohle to jsme udělali na milionech hektarů a to se stalo ve většině tady Evropy a je to naprosté šílenství a my se budeme muset, chceme-li vůbec zachránit, a teď už nejde o nějaké klima, ale chceme-li vůbec zachránit schopnost tady té země nás uživit, tak se k tomu obyčejnému statkovému hnoji budeme muset vrátit. Jinak, protože ty data jsou naprosto alarmující. Jo? Když se podíváte prostě na počty žížal a bakterií, jakýho čerta, co ti půdní biologové sledují, tak to prostě klesá k nule na našich polích. Jo? A pak není divu, že to samozřejmě nemůže zadržet vodu. Prostě místo, aby se půda chovala jako houba, tak se chová jako písek. Jo? Tak, máme tady další telefonát. A je to opravdu práce posledních 15 let? Tak, dobrý večer, dobrý pane večer. Kapale, zdravím vašeho hosta. Já jsem rád, že jste vzpomenul tu Istanbulskou úmluvu, která se má teď tento měsíc projednávat. Já si myslím, že Koněv i Čapí hnízdo je zastupitelný problém odlákání pozornosti. Ono teď se pozná, jak to s námi Babiš myslí, a nakolik jsou komunisté za prodání. Ono, já už jsem na to upozorňoval, že ta komise žen v čele s Kateřinou Konečnou je pro Istanbulskou úmluvu. No ale to bude pro nás pohroma. To je bič na lidi, kteří smýšlejí jinak, než oni potřebují, a proto budou jim odebírat děti, budou jim měnit pohlavy a bude to něco strašného. Tak vám děkuji, že jste mě vyslechl a poslechnu si vás na rádiu. Naschledanou. Naschledanou. Pan kolega má pravdu. Jednoduše řečeno, má. Tak já vemu další, takhle jenom řeknu jednu věc, k tomu dodám. Já nevím, jak se zachová pan premiér Babiš, jak budou hlasovat jeho 78 poslanců, pokud se je týče Istanbulské úmluvy, ale mám tady takový balíček poslední záchrany, jak se říká, a to je vyjádření prezidenta Miloše Zemana už někdy na jaře, když se o tom začalo hovořit poprvé, který prohlásil někdy na nějakém výjezdu, že nerozumí, proč bychom měli přijímat zvláštní Istanbulskou úmluvu, když všechny její požadavky a paragrafy máme zakotvené v našem právním řádu. Takže on tím prostě řekl, že by to nepodepsal. A podle norem, pokud by prezident nepodepsal tuto Istanbulskou úmluvu, tak už potom nejede vlak. Už by se o to neprojednávalo a byli bychom stejně jako Slovensko druhou zemí v Evropské unii, která by ji nepodepsala. Zatím to je jenom to Slovensko. Tak teď vemu další dotaz. Nejdřív vemu SMS-ku, abych to střídal. Dobrý den, pane Kapal. Otázka pro docenta Konvičku. Je sice trochu mimo téma, ale jestli nevadí, zajímala by mě.
téma konverzi Čechů k islámu. Lidé konvertují v drtivé většině případů k náboženství ze dvou důvodů, sociálního anebo existenciálního. Buď to spotřeby někam patřit, být součástí společenství, anebo zniterné touhy po smyslu. Snahy odhalit jedinečný životní záměr, pro který nás Bůh na tento svět poslal. Někdo říká, vyvolil již v lůně našich matek. Proč Češi, které jste osobně potkal, konvertovali k islámu, domnívali, dominoval v jejich motivací důvod sociální, existenciální anebo třeba nějaký jiný? Děkuji, Vladimír Kostka z Prahy. To je moje moc oblíbené téma a byly časy, když jsem o tom psal dlouhé články. Prosím vás, když budu stručný. Je těžké být stručný na tohleto téma, ale vy jste to tak pěkně naznačil, sociální nebo spirituální. Prosím vás, téměř nikdo nikdy nekonvertuje k islámu kvůli Bohu, kvůli té spiritualitě. Tomu prostě nevěřte, žádná spiritualita v islámu není. Takže často konvertují děvčata, a to částečně z důvodu naivně zjištných a částečně, řekněme, opravdu z toho důvodu, že jsou to děvčata, která si prošla nějakým životním problémem, nějakým traumatem a hledají nějaké řešení. Velmi často to jsou děvčata se zajímavým přístupem, řekněme, se zajímavou osobností nebo sexuální osobností až téměř. Zkrátka hledají v tom islámu něco, co tam není, ale co oni si myslí, že tam najdou úlevu od komplexu, jo, lepší postavení, uznání, zajímavější sex, tyhle ty prostě věci, mateřství, jo, a tak. A pokud konvertuje k islámu muž, prosím vás pěkně, tak je to buď sexuální deviant, anebo bezbřehý kariérista. Nejčastěji obojí. Ano, ano. To by asi tak stačilo. Tak, a vezmeme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele. Ahoj, Martine, tady Pavel Řezníček u aparátu. Nazdar, zdravím, Vary. Zdravím, zdravím, děkuji. Toho času v Německu. Chci se vás zeptat, nebo já jsem viděl na internetu záznam z té akce, jak jste se tady bavili o tom Koněvovi, a viděl jsem tam, bohužel ne úplně přesně, tak se vás chci zeptat, jestli se mi šál zrak nebo ne. A to konkrétně to je o toho Jirku Černohorského, jak tam hrdině prostě sundával ty plachty, aha, nechal se zatknout a potom požadoval od lidí, aby mu platili pokutu. Jestli jsem to dobře pochopil teda, jestli se k tomu můžete nějak vyjádřit, že mě takovýhle hrdinství přijde takový trošku prvoplánový, jestli mi rozumíte, ano, jo? Jestli nějak ano, pane Řezníčku, nebo máte ale pravdu. Ale já nechci tady Jirku ani hánět, ani chválit, ale v první části jsem říkal, že si dovedu představit, že tam jsou takové motivy staročesko-patriotické, ale fakt do něho nevidím. Mm-hmm. Jo? Nemůžu, jako nechci ho tady kritizovat, protože každý si volíme svoji cestu a každý prostě děláme, co umíme. A jestli je v tom nějaká levárna, to už vůbec netuším. Jo? Takže prostě každý si volíme svoji cestu a svůj způsob, jo. To je asi vše, co k tomu můžu říct. To jako jo, ale přijde mi takový trošku divoký, no. Pane Řezničku, já vám řeknu povídejte fakta. Tam bylo řečeno, že tam je to je správní pokuta 15 000 korun a okamžitě, no, to jsem slyšel ještě. Okamžitě ano. Paní Wolfová rozeslala kasičku a vizit megafonu vyhlásila, aby ti účastníci přispívali na zaplacení Jirkovi Černohorskému tu pokutu 15 000, aby na to přispívali, aby mu pomohli tu pokutu zaplatit. A poslala tam mezi lidi tu kasičku. Kolik vybrali, nevím, ale toto tam zaznělo a byla to, je to pravda. Jo, tak. Ale on mě zajímá, kdo to přesně byl, já jsem ten záznam nestih. Paní Wolfová. Jo. A to je zajímavý, že někdo demonstrace bere si kasičku, to je taky trošku zajímavý, ano, teda, no, ale dobře, tak jo, nebudu zdržovat. Ale jinak pane Řezničku, já mám o podobných záležitostech velmi, velmi zajímavé informace, scháním teďka faktické věci
a možná, že u tom udělám pořad, jak je někdy výhodné a výnosné být vlastencem. No já si myslím, že byste to udělat měl, protože tam určitě budete mít dobrý jakoby materiál, si myslím. To jako určitě, musím to mít podložený mít podložený nejdřív, jo? Takže jo, díky. Já jsem taky plno věcí slyšel a nemůžu to jakoby dokázat, jako jo, nebo rozumíme si, jo, ano, takže nějakou paniku, jako nebo nějaký dezinformace. Tak jo, mějte super, se, díky. No, tak děkuji za odpovědi. Díky, nasledanou, ahoj. Tak, to mu další dám dotaz. Dobrý večer, kdyby to nebyl Koněv, tak by to nebyl ani Kolář. Proč nesrovnají se zemí vše, co bylo postaveno za celý socialismu? To by neměli kde bydlet a kde podnikat, píše Ivana. A dodává, neodstavili pouze Salviniho, bortí se to i Johnsonovi s Brexitem. Ano, i tam, píše Ivana, dodává. Takže, pane docente, váš komentář bych prosil. Johnsonovi, no doufejme, že se mu to podaří. Za tolik se to nebortí, snad jeden poslanec mu utekl, pokud, nebo, ale toho bych se nějak extra nebál, ale předtím, jak to tam, co to říkala paní, já jsem se trošku ztratil. Já to vemu zpátky. Před neodstavili. Že neodstavili jenom... Předtím, momentiček. Hned. Jo, že kdyby to nebyl Koněv, jasně. Že by nebyl ani Kolář, tak. Naprostý souhlas, já navrhuji zbourat Prahu občas, jo. Nebo řekněme, ne celou, ale všechno postaveno za socialismu, takže tady se naprosto zhodujeme. To znamená, že by se mohl zbourat Jonuselský most, magistrála, všechna sídliště, Václav Havel pochopitelně. A pak by vlastně Praha na tom byla podobně jako Český Krumlov, který je zajímavý tím, že vlastně kolem toho historického centra nejsou žádné nové části, nebo oni tam jsou, ale nejsou vidět, jsou za kopcem. A pak by vlastně Praha mohla více vydělávat na turistickém ruchu a všem. To znamená, opravdu Prahu je třeba zbourat. Omlouvám se posluchačům, kteří v Praze bydlí, ale přesně taková to logika to je, že jo. Ano, a po svému poslední SMS-kový dotaz. Pánové, moc vás zdravím. Conte při tom rozhovoru slíbil, že sem Migroše bude vozit i letadly. Jo, co vy na to tam bylo. No. Opakuji to stále, ale Greta, a teďka ke Gretě, Greta má podle rysů příznaky fetálního alkoholového syndromu, nebo fatálního alkoholového syndromu. To znamená, že její matka chlastala v těhotenství a hezky se to skrývá za Aspergera, dělají z nás pitomce, Petr z Prahy. Já jsem dokonce někde četl, že rodiče Gréty jsou velmi blízcí příbuzní. No, prosím vás pěkně. Je to fetální syndrom ve smyslu, že se ve stadiu fétu, to znamená plodu, to miminko poškodí. Jo, tak fetální. Panu posluchačovi nebo dotazateli bych k tomu řekl, že prosím vás pěkně, psychické poruchy nejsou druhy brouků. Tak jako entomolog může říct, to je kovařík, to je tesařík a to je nějaký jiný tesařík, protože tam jsou jasné hranice. Jo, ten druh je každý nějak definován. Ale u těch psychických poruch to jsou často to až z nějakého kontinua, z nějakých prostě symptomů lékař řekne, tohle je tohle, protože to má prostě více příznaků poruchy A, anebo více příznaků poruchy B, ale samozřejmě ty příznaky se v těch lidech různě motají a není to takhle jednoduché. Každopádně, jak to řeknu, takový komentář. Především mě je té dívenky líto. Jo? Gretenismus je šílenství, ale tu dívenku mám potřebu tak nějak chránit, jako zastat se jako každé mladé zneužívané dívenky. Další věc je, že ať je to Asperger nebo dokonce obsedantně kompulzivní porucha, což je vážnější případ, která se pouze tím Aspergerem projevuje, tak ať je to teda cokoliv v tomhletom směru, tak ona to není úplně sranda. Na ty věci se dá umřít. Ano. Jo? Konkrétně tak, že když se ten nemocný v té, řekněme, příčině té své nemoci příliš hrabe a příliš se k ní upíná, tak mohou nastat poruchy příjmu potravy, sebevražedné stavy, psychické nebo psychotické ataky, to znamená, že prostě opravdu jakoby blázní a schizofrenik. Není schizofrenik, ale prostě
mozek mu takhle vypadává v podstatě, nebo funguje takovým způsobem. A jako, když se to přežene, tak to všechno mohou být život ohrožující stavy. A to, že ti rodiče nebo ti lidi kolem rodičů, prostě ta kamarila, která v tomhle tom jede, vlastně tu dívenku máchá v těch příčinách těch jejich fobií. Protože jestli vidím molekuly CO2, tak to je prostě jasná fobie, jo. A nebo nejsem odborník pro Boha, ale něco jsem si načetl, takže lidově a laicky prostě ta dívenka má z toho CO2 opravdu strach a teď oni na tom jejím strachu, na té její nemoci vlastně z ní dělají hvězdu. Oni ji v podstatě vraždí zaživa. Ano, ano, ani ubližují. To je tak šílené zneužívání a šílenství, jo. Je to prostě, je to úplně stejné, jako když někdo je pako z toho, že nesnese tmu a uzavřený prostor, tak jako by ho rodiče naschvál zavírali do tmavého kumbálu a zamykali, jo. No, ano. Můžou zabít tímhle, zkrátka. A navíc ona tím právě trpěla, tam to jsem také o tom četl, že trpěla poruchou příjmu potravy. Ano, všechno tohle to tam bylo, všechno tohle to se dokonce tam bylo, ví. Přesně, jak říkáte. Jo, ono se to neutají, že jo, a ono to je v těch knížkách, které jakoby ona ve skutečnosti ta matka napsala a podobně, ale takhle, rodiče a chlast. Ona je operní pěvkyně, asi dobrá, je dokonce královskou sopranistkou u švédského krále a tyhle ty věci. A co si budem povídat, lidé nadání. Umělecké nadání se často bere, řekněme, dáně v určité zítřenosti duše, zítřenosti mysli. A tak to je, umělci to tak prostě mají, ale prostě nějak většina z nich se s tím nějak naučí žít a, jak bych tak řekl, neotravuje. No a někteří to občas nezvládnou a, abych tak řekl, otravují, známe to i od našich umělců. A další věc, která ale z toho až mrazí, a já netvrdím, že to tak je, ale až mě zamrazilo při představě, že ona má vlastně teda doma bláznivou dceru, která jí stojí energii, peníze, čas a tak dál. A najednou přišla na nápad, jak z toho bláznovství, místo aby prostě se tím vyčerpávala ona jako matka, jak z toho bláznovství vytřískat, jaksi, a u toho tu dceru zlikvidovat a tím se toho protivného trápení, řekněme, zbavit. Je to ďábelská představa. Ale jak ty hujery, dobrosery, psychopaty známe, tak mi ta představa nepřijde až tak nepravděpodobná. A jenom úplně poslední připomínka. Greta má ještě mladší sestru, 13-letou, ano, která je těžká autistka, ale opravdu v tom nejhorším slova smyslu. Vyznačuje se to přesně tím, kdo jste viděli, a myslím, že všichni, Rainmana, tak tam bylo jasně vidět, co autisti dokážou, když není přesně všechno tak, jak oni mají naplánováno. A to je ta mladší dcera. Takže tady máme rodinnou tragédii, kterou prostě někdo strašlivým způsobem zneužívá. Přesně a tak. Stopy vedou k nejvyšším špičkám Evropské unie a k nejvyšším některým evropským korporacím, těm, které jsou prostě mají potřebu elektromobilu a podobně. A pravděpodobně jsme svědky neuvěřitelného svinstva. Neuvěřitelného svinstva, podporovaného dokonce OSN. Protože ji tam mají přijmout taky v OSN. Takže, vážení přátelé, to bylo s dnešním povídání s panem docentem Konvičkou všechno. Já vám mohu slíbit, že se mu ozvu dřív, aby tady nebyl takový skoro dvouměsíční taková pauza. Ale teď je na závěr. Pane docente, 12. října v sobotu od 13. hodiny máme už pátý sraz Svobodného rádia, příznivců a rodiny Svobodného rádia na Velké Dobré u Kladna. Jste srdečně zván a velmi rádi bychom vás tam přivítali, kdybyste si udělal čas. Vím, máte to z Českých Budějovic kus cesty. Velmi vážně o tom uvažuju, pane redaktore. Písněte mi to do SMS-ky, nebo prostě času je ještě dost. Písnu. Nakonec proč ne, je to víkend a o víkendech se má člověk bavit. Přesně tak a je to velmi příjemné setkání, vždycky to bylo nádherné setkání a byl bych moc rád, abychom se tam zase popříčovek viděli osobně. Jo, jo, určitě. Tak fajn, díky moc, takže přeji, ať se vám všechno daří a jak v práci, tak i v další činnosti, ať se množej brouci.
nám se tady těch roháčů vylíz... Ještě jednu věc, jak jsem říkal o těch roháčích, jak se nám tady objevili. No, tak roháč je jeden z druhů, kteří asi prosperují z toho mírného oteplení. On je teplomilnej a to je dobře. A oni se nám tady rozmnožili, už se nám tady objevilo jich 5. Já myslím, pane redaktore, že takové... To není migrant, jo, to je vnitřní migrant, nejspíš z nějakého parku nebo tak. Tady kousek je les. Já myslím, že takovéhle vnitřní migranty můžeme vítat. Já je taky vítám. Tak jo, hezký tak večer a dobrou noc. Vážení přátelé, to je všechno. Já se s vámi taky loučím a jenom upozorňuji, že předávám vysílání dalšímu studiu, kde mám takový dojem, že uslyšíte nějaké zprávy Soni Zikundové. Dobrou noc.